Cesík, tady Robot from Saturn a mám tady pro vás něco super. Let's play Brawl Stars a jo, pojďme na to. V dnešním videu budeme testovat nový game mody, i nějaký ty starší, ale rozhodně budu zkoušet Dodge Brawl, který už jsem zkoušela sice v Bonnie Challenge, ale i tak budeme zkoušet Dodge Brawl. Pak si dáme nějaký Volleyball a pak uvidíme, asi zkusím nějaký mapmakery nebo rankedy. Uvidíme. Tak jo, takže bych začala Dodge Brawlem a já prostě vybíka a vezmu si na to někoho na nižších trofej. Ne, no, můžu tyka. Tak jo, tak jdem na to. A zkusíme. Prosím, ať nějaký v pohodě. Jo, Sprout, Daryl, Mortis, jo, v pohodě. A mám v týmu Edgara, super. Tak jo, tak jdem na to. Zadám tady nějaký profesionální gameplay. Ne, žádný takový Daryle. No kámo, tak teď jestli umřu. Ale neumřu, dobrý. Neumřela jsem, super, pohoda. Dobrý, mám to. Jo, ten Daryl bude dost otravnej. Ne, mám míč, kamo, já jsem dead, nejsem dobrý, pohoda. Kámo, já to strašně stresuju. Já stresuju třeba až moc. Tak jo, tady je míč, tak beru míč. Mám míč znova. Kámo, útoky, já jsem tak blbá na tenhle mod. Já už jsem ho jako párkrát testovala, ale řekla jsem si, že ho vyzkouším i na video. A jako ten mod... já celkově nesnáším vybiku. I Irulu, i tady. Takže... Nevím, je to jako takový... Nevím, moc mě ten mod nebaví. Spousta lidí na něj říká jako dobrý reakce, ten mod není špatný, ale úplně mě extra jako vysloveně to nebude můj oblíbený game mod. Kámo, tak to jsem měla jaký štěstí. Umři. Jakoby, nevím, jako přemýšlím, jestli mě ten game mod začne bavit třeba, nebo něco. Zatím to tak úplně nevypadá. Zatím jako nevypadá to, že by mě ten game mod bavit začal. Ale dobrý. Blbec Edgar. Jako, co mám říct? Já mám 4-0. Neumřela ani jednou. Nevadí, hele, tak to bych asi měla otestovaný Dodge Brawl. A můžeme asi pokračovat. Pokud se vám to zatím líbí, tak můžete dát like. Like je super. A napište mi třeba vaši oblíbenou postavu. Já si vezmu třeba Squeaka a zkusíme dát Volleyball. To jsem třeba, to mě nějak... Na tenhle mod vím, že byl dobrý tik. Ale já zkusím Squeaka, protože Squeaka jsem dlouho nehrála. A kdo viděl video o mě a Brawl Stars, tak ví, jak to já mám se Squeakem. Nebo jak jsem minimálně měla na začátku. A jo, takže to jdu zkusit. Willow, Primo a Mortis. Zároveň, jako, jestli by někoho zajímalo, jaká je moje nejméně oblíbená postava, tak je to rozhodně Mortis. Já Mortise vysloveně nesnáším. Absolutně se ani neumím a vysloveně ho jako fakt nenávidím. A jo, jak to vypadá? Aha, Primo to chytne. To asi nedoběhnu. To nedoběhnu. No, super. Tak jo, nevadí. Pořád to můžeme stihnout, máme ještě 3 minuty, než skončí hra, takže v pohodě. Jako teď to doběhni, Daugu, protože myslím si, že jsme dead. Kámo, tak to byla ještě, tak to byla mega rychlá hra. Takže dáme ještě jednu. Vezmu někoho jiného než Squeaka. Zkusila bych třeba vzít... já nevím koho. Třeba B. Já nevím, B asi ne.
Zkusím Pemku. Pemku jsem dlouho nehrála. Mám na ní Eggpem a jdem na to. Jinak, jako... Přemýšlela jsem další dobu nad tím, co natočím. Tak jsem si řekla, že natočím prostě klasický let's play. Dneska tady budeme testovat prostě modíky. Jo. Dobrý, dala jsem, super. To jsou boti. Jsou boti, že? No. OK, takže to bude asi easy. Pak bychom se vrhli teda na další mod. Já prostě dneska otestuju hodně modíků. Tam se takový let's play z dost modů. Určitě já vám teda úplně nebudu radit, který brawleři jsou nejlepší, protože to sama nevím. A tohle bylo easy. Jako, bude pohoda. Vyhráli jsme 3-0 krásný. Proti botům. By bylo blbý, kdyby jsme prohráli. Tím jsme otestovali teda tyhle dva módy. Mám tady stardropku, super air, nevadí, powerpointy. Pohodě. Hypercharge Unleash mám hotovej. Teoreticky můžeme zkusit rankedy, nějaký knockouty. A jo. Tak začínáme knockoutama. Já, jak jste se asi předtím všimli, já moc rankedy nehraju. Hrála jsem, ale teď moc nehraju. A na knockouty máme Think Ahead, tuhle mapu, nevím, tam možná někoho na dálku. Zkusím Sprouta. Bo já zkusím Ellie. Ellie je za mě super brawler a nějak jsem jich strašně nehrála, takže beru Ellie. A jo, tak jo, jdem to otestovat. Jdeme vyzkoušet, jak se to povede, jestli se to povede. A tady Mandina. Mandina tady bude dobrá, ale mně se nechce brát Mandinu. Takže zkusíme Ellie, jestli bude dobrá, snad bude. Jo, tady je Frank. A já jdu na tebe. Tenhle brawler je úžasný. Jsem dala auto aim. Kámo. No to asi nedáš, no, protože prostě je endgame. Dobré, pokračujeme, to dáme v pohodě. Jdu sem. Ať mám jakoby nějaký keřík. Škoda, že tady není voda. Tak Cold Profi Play. Mandina to tady stojí na místě, Edgar si tam kempí, super, úžasný, to asi úplně nevyhrajem, hele. Já úplně nedokážu outplaynout tady 3 brawlery sama. Tak to už nešlo, jakoby. Nevím, jako dala jsem tam i tak dobrý play. Cold má 0 damage doslova. Dostala jsem like. No, dobrý, 2 lajky. Jako, kudos prostě, nevím. OK, takže pohoda. Co tady máme za mapy? Nějaký nový zajímavý? Ježiš, nechci bounty. Like boss. Nějaký, hele, hajsty klidně můžeme zkusit mapmakery. Myslím si, že to nebude špatný. Pak dáme rankedy, game graby a myslím si, že tím to ukončíme. Takže já si vezmu Melody. Melody si myslím, že bude dobrá. A jdem na to. Dva, tři, já vím, že jako mapmakery jsem celkově moc nehrajou a mě třeba mapmakery docela baví. Takže jako já to extra nechápu, hele, ale hele, nevím. Myslím si, že mapmakery jsou docela dobrý. Když to jsou, já hraju třeba heisty nebo solo showdowny, nebo duo showdowny. Myslím si, že je to docela dobrý. Kámo, ty nám dají ultra damage. Dobrý, v pohodě, dobrý, docela se povedlo. Já jsem to tady oběhla a jdeme dávat damage. Mi bude mít docela dobrý damage. Jako docela dost dobrý damage.
Kámo, tak to bylo nejvíc easy třeba. Tak jo, tak to byl easy one. Prostě win, úplně crazy one, já už jsem zmatená. To je jedno. A tady to ukončíme. Chcete part 2, kde zbytek game modu dohraju?